Chtějí vás z okna nebo co? Ne. Co teď dělá? Pachaj, to je neustřelí. Počkej, vychylej si zelenou. Dobrý, je tam. Červený. Dobře, jsem tady. Jedu auto. Nedávej, vole, to je věc, čemu vězděj. Máš na stopu. Já vím. Tak brzy. A už parkuj, vole. Kam to dáme? To nevím. Za roh? Ne. Proč ne? Kam to dáš? Mám si vyjít na místo. Píči. Moc to neotvírá, co mi vidět. Pochaď, jdeme se najede. Co se to? Blázu, tady bude. Taky ne. To je v píče. Tady ne? Proč ne? Proč by ne? No, dám za rok. Kam za rok? Ke střelnici to dám. Takovou dálku? Tam zajedu. Tam nic nejde tady, vole. Já nevím, jak tam. A něco tam čoudí. Už to moc nenakládej, blázne, tam jsou bengaly, jako za námi vystřelej. Taky to neustřelí. Tady? A už ho klidně, vole. Tady jeď, blázne. Ser se na to. Prostý. Máš tady blou, tak soky máme za sebou. A už pak je střenice blbou, ne? On chce závadit. Kdo? Ser se na to, a ti to je neustřed. Já nevěděl auto. Pičo. Přednost prava. Dobrý, jeď. Bacha, to je to už. Ty máš tam místo, kurva? Co svítí pro mě?